Vítejte u dnešního videa. Sílu kyseliny a její kyselosti můžeme vyjádřit takzvanou disociační konstantou, kdy čím menší je číslo, tím silnější je kyselina. Pojďme se nyní podívat na celkem běžné kyseliny, ale i ty nejsilnější kyseliny, které kdy byly vyrobeny. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Kyselina citronová. Kyselinu citronovou všichni dobře známe. Najdeme ji například v citrusových plodech, kdy nejkoncentrovanější je v citronech a limetkách. Kyselina citronová patří mezi slabé kyseliny, proto nám nedělá větší problémy citrusy konzumovat. Používá se zejména jako dochucovací prostředek jídel a nápojů. Její hodnota pKa je 4,77. Čtvrté místo. Kyselina sýrová. Když se řekne silná nebezpečná kyselina, většině z nás se vybaví právě kyselina sýrová. Jedná se o jednu z nejdůležitějších průmyslově vyráběných chemikálií a je také velmi nebezpečnou žíravinou, způsobující dehydrataci organických látek. Použití kyseliny sýrové je velmi široké. Nejvíce se využívá v průmyslu při výrobě hnojiv, chemikálií, plastů, léčiv, barviv a tak podobně. Disociační konstanta kyseliny sýrové je -3. Třetí místo. Kyselina chlorovodíková. Kyselina chlorovodíková je těkavá, bezbarvá kapalina, patřící mezi velmi silné žíraviny. V přírodě se vyskytuje například v sopečných plynech a nachází se také v trávicím traktu všech savců. Náš žaludek je tedy vůči ní odolný. Kyselina chlorovodíková je po kyselině sýrové nejpoužívanější kyselou látkou v průmyslu. Kromě toho se dá ale běžně koupit a používat například pro snížení pH bazénové vody, pro odstraňování vodního kamene nebo k čištění potrubí a odpadů. Při použití se však uvolňuje dráždivý chlorovodík, proto je nutné při práci dodržovat platné bezpečnostní předpisy. Disociační konstanta kyseliny chlorovodíkové je -8. Druhé místo. Kyselina bromovodíková. Kyselina bromovodíková je roztok plynného bromovodíku a podobně jako předchozí kyseliny, je to jedna z nejsilnějších známých minerálních kyselin. Má silnou štiplavou vůni, je korozivní pro většinu kovů a vysoce reaktivní. Kontakt se silnými oxidanty a některými organickými sloučeninami může mít za následek požár či výbuch. V organické chemii se používá jako oxidační činidlo a v procesech katalýzy. Průmyslově se používá k výrobě sloučenin bromu. Kromě toho ji lze užít při těžbě určitých kovových rud. Její disociační konstanta je -8,7. První místo. Kyselina fluoroantimoničná. Kyselina fluoroantimoničná je nejsilnější známou kyselinou. Je asi tolikrát silnější než koncentrovaná kyselina sýrová a řadí se mezi superkyseliny. Kyselina fluoroantimoničná se může přechovávat pouze v nádobách z teflonu, které jako jediné nedokáže rozleptat. Vaše ruce, kůže, svaly ani kosti by tak pro ní nebyly žádnou překážkou. Kyselina fluoroantimoničná se používá v chemickém inženýrství a organické chemii. Pro běžného člověka však nezbývá nic jiného, než se na ní z bezpečné vzdálenosti pouze koukat. Její disociační konstanta je -25. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.